Thank you.
dámy a pánové, dovolte, abychom vás všichni přivítali. Přivítali vás počasí, které extrémně vládne. Nebojte si zdraž, přijde bouřky. Přijde to od Prahy. Nech, co jste čekali, že? Tak, rok se sešel s rokem a opět vojenská hudba Olomouc. Vojenská hudba armády České republiky. Jediná, která sídlí na Moravě. No a potom už máme jenom naše kolegy v Praze. Tolik armáda České republiky, pouze dvě hudby a vojenský umělecký soubor Ondráž. Nebudeme zabíhat do dalších podrobností, protože v úvodu jste mohli vyslechnout slavnostní pochod Antonína Dvořáka. No a nyní předehra koteře Carmen George Bizetta. Hezký poslech, dámy a pánové. Thank you.
také tenkrát, kdysi dávno, skvělá muzika. I dnes se promítá, už jsem říkal, že Carmen je zpracována nejen v různých činohrách, ale také v muzikálech. My od Carmen tentokrát k velikánu německé klasicistní tradice, a to je Johannes Brahms, jeho uherský tanec číslo 6. Zastřešen.
To je ale bláznivý nápad, co? Ale v naší vesničce a na Těvce je šumařem na střeše vlastně každý z nás. Každý z nás si zkouší zavrzat nějakou jednoduchou písničku a nezlámat si přitom vás. Ne, moc snadné to není. Možná se ptáte, proč tady zůstáváme, když je to tak nebezpečné. No prostě proto, že Anna Těvka je náš domov. A co nám pomáhá udržovat rovnováhu? Na to vám odpovím jediným slovem. Tradice. Naším tradicím si udržíme rovnováhu spoustu let. U nás máme tradice ve všem. Jak spát, jak jíst, jak pracovat, jak se oblékat. Tak třeba pořád nosíme něco na hlavě, pořád máme u sebe modlitevní šálu. To svědčí o naší neustálé zbožnosti. Asi se ptáte, kde se ta tradice vlastně vzala. To vám řeknu hned. Já vlastně ani nevím. Je to prostě tradice a díky těm tradicím každý z nás ví, co je zač a co od něj Bůh očekává. Kdyby bohatý byl, neměl holej zadek, s kterým jsem se kdysi narodil. Celý den bych stával jenom s tím, kdybych byl můj zámožný. Já nevzal bych jak souman, který tahá karu jinom lidem hodně prachatým. Spal bych dlouho, jak Matuška dcer, kdybych já byl mužem bohatým. Postavil bych si dům, jak rád by byl velký. Uprostřed města měl by plac a podlahy měl by se třeba na míru. Vzůru by vedli schody dlouhatáce, další by vedli dolů zas a jedny nikam jen tak z plezíru. Můj dvůr byl plný husátů, věže vůbec, hlavně však kvůli sousedů, křiký byl by více než okatý. Já každé kráku vodá, každý druh běží hlas by dal, běže tenhle dům, náleží muži jenže bohatý. Kdybych bohatý byl, neměl holej zadek, s kterým jsem se kdysi narodil. Celý den bych zvládal jenom s tým, kdybych byl můj zábožný. Já nechci bych souval, který dává ruku, kdybych hodně prohadí. Spal bych dlouho, jak má troška dcer, kdybych já byl mužem bohatý. Už vidím, jsou ženu golného, pato golé, jak se si kapu pojitou, a jak sluhy rovná svou rukou masita. Kuchyni, jak papičně si vykračuje, dál, aby máš bolito, a sladká mama sukně naditou. Pějte nám.
si boháč, pravdu vždycky máš. Být bohatý, tak by měl čas na modlení se, kdyby si na boze jel. Místo toho bych se pahučil celý den. Jen z učenci probíral by si jen za to koru, tak 7 hodin každý den. A jinak nic to by byl prýma sen. Kdyby kulatý byl, neměl můj zadek, s kterým jsem se kdysi narodil. Celý den bych stál jenom zde, kdyby byl můj zámožný. Já zkoušil zbožit svět nekonečný, má v něm lidi zlý báječný. Přestal bys nám svět kulatý. Kdybych já byl bohatý. Fotografován, prosím tě, běž dál, protože tady je si kameramán pod kukulence pořádně. Jiří Pláš, to z Brna.